Zavřete oči a nechte se vést vůni rostlin. Botanická zahrada představuje parfém Fata Morgana No. 1, který je součástí Vonné stezky, tedy speciálního vzdělávacího projektu. Cílem té Vonné stezky je přimět návštěvníky, aby rostliny nebo vůbec botanickou zahradu, přírodu kolem sebe vnímali všemi smysly. A Vonná stezka vlastně propojí areál celé botanické zahrady prostřednictvím 7 vybraných stanovišť, kde se návštěvníci blíže seznámí s aromatickými rostlinami a různou hravou formou se dozvědí něco o jejich vůních. Přivonět si můžete k 9 vybraným složkám parfému na doprovodném edukačním panelu umístěném uvnitř skleníku. K vidění je i speciální kotel, v němž olejová směs zrála v průběhu minulého roku a část parfému je tu uložena dodnes. Parfém Fata Morgana No. 1 vznikl přímo v našem skleníku. Byl tady založen ze 3 základních složek a následně byl na chvíli zakopán přímo do expozice pod zem. Potom byl přemístěn do speciálního měděného kotle, který je tady přímo za mnou. A tady zrál po dobu asi půl roku. Načež byl malý vzoreček odebrán a podle tohohle přírodního parfému byl laboratorně vyroben autentický parfém, který splňuje veškeré certifikáty o používání v kosmetice. A kdo bude chtít, tak parfém k té vůni si může přivodit jednak tady na voném panelu, jednak na vyžádání na pokladně skleníku Fata Morgana, kde si ten parfém mohou samozřejmě také zakoupit. Botanická zahrada se také v těchto dnech připravuje na výstavu orchidejí, která začne 2. března. Lucie Sinková, Televize Praha.